zdáse, že se nemýlím. Sousedině zase pěkně pomýlí. Vítěj, že krásně jsem zhub. A jdeme ještě pro zlatý tonkes. Prostě si tady jako. Že se všichni kolem mě teď zrocujou, já totiž mám dobrý kus, a to je moje plus. Yeah. Bude dvakrát nebo jednou? Tak já tomu toho tu býho.
kategorie nad 91 kilo. Jan Kočka mladší, Danu Král. Dámy a pánové, rychlý pro první kolo. Ještě ruce nahoře. Neaktivnější, jo? Stejdu, stejdu, furt, stejdu. Nic, to, to nic není, Honzo, to nic není, chyci ho. Klidu, klidu, klidu. Jo, ať si blbne on. Klidu, klidu, klidu. Našla ty. A pojď doprava, doprava. Tak doprava, pojď. Pojď doprava. Levo, ano. Jedno, ruce nahoře. Ruce nahoře. Tak, ta dva, ta dva. Zvedá, zvedá, stačí, stačí. Honzo, ne! Klid, klid. Ne, klíde, klíde, klíde. Sklidí to. Ruce nahoře, ať všechno vidíš, Honzo. A pořád, jedna, a raz, dva, dělej. A raz, dva. To je ono. Teď, teď. Pak ty vždycky. Pojď, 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 Honzo. Natlač ho sem, dělej, dělej. Natlač ho sem. Tak, dělej dva. Sledu, jdi do bílýho. Honzo, jdi do bílýho. Honzo, Honzo. Jendo, na vidí. Klidu. Půl minuty. Klidu, klidu. Hele, Honzo. Honzo. Ale ruce nahoře, dělej, zase. Aktivita, zase aktivita tvoje. Klidu, ruce nahoře, počítej si, ruce. Teď ti, teď ti, teď ti, pojď. Pravá, pravá. Pořád stejně, pořád stejně. Stačí, stačí, to je ono. To je ono, ano. A doprava. To je ono, ano. A dva. Tak, tak, to je ono. A pravou, zvedá, zvedá hned. Tak, zase odříku, vyklepce, levá, hop. Vidu, ruce nahoře. Ruce nahoře. To je ono, ano. Dva, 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 dva. Dva. Levá prava, levá prava. To je ono, takhle, zkus to, zkus to, to je ono. To je ono, ano. Rychlá zadní, Honzo. Rychlá zadní, zase. Teď ty zase musíš, natlač to do provazu. To je ono, ano. Zacháte tady, zacháte tady. Honzo, koukej, koukej. To je ono, ano. Nemůže, tak to nebudeš, brud. Teď ty, Honzo. Honzo, dělej. Teď musíš dělat. Honzo, dělej, dělej, dělej. Minuta. Pořád ruce nahoře, Honzo. Levo, ano. Dva. Dva. Levo, no, ano. Levá je málo, Honzo. 30, 30. Levo, no, ano. Teď ty, teď ty. Teď ty, teď ty. Jo. Teď ty, pojď se, no. Stop. Honzo, no. Nech toho. Uklidni se, dejte, dejte, to nejde bude. Otoč se. Počkej, pozor, tě do toho. No jo. Je tady konec, ne samozřejmě celý omače, ale druhého kola, ještě závěrečný kola nás čeká kategorie na 91 kilo. Představíme si rok modrý, Jan Vokál, 24 let, prostě osíčka trenérem, dva jeho hovy. Tak to tady máme zasaný. Zbírání modrýho, ornitologie a kosmetika. To je Dan Vokál, 24 let, rok modrý. Zatlač ho, zatlač ho. Běž tam pořád. Pojď doprava, levá prava, běž k němu, Honzo. Tak, ještě. Pojď doprava.
Nervy se, v klidu. Ruce nahoře. Pořád, levá, pravá. To ti vychází. A levou vracej, jo? Ty! Zatlač ho tam, Honzo. Zvedáček! Ruce nahoře. Minutka, pojď. Dejte, sem na čas. Honzo, levá, pravá. Dámy a pánové, na body 3-0 vítězí rok